proudy, technika podle Veryščagina. Tím si můžete pomoct každý den. Stále se na mě lidé obrací s různými problémy a s tím, jak se z nich dostat. Jednoduchý, několika vteřinový postup je použití techniky Veryščaginových proudů. První krok je vzestupný proud ze země. Představíte si, že proud energie stoupá ze země do vás a vyhazuje odpad, veškeré újmy. Můžete tělu také pomoci poklepem nebo čechráním energie rukama. Druhý krok je proud sestupný, který vás dobíjí, přichází z nebe. Takže stojíte nebo sedíte nebo ležíte a jenom myslíte na to, že vzestupný proud vyhazuje veškeré potíže a čistí vás a sestupný proud vás nabíjí. Pokud znáte čakry, vizualizujte si ve svém těle čakry. Vzestupný proud i sestupný proud podle čaker nahoru a dolů. Můžete spočinout i dechem ve svých čakrách. Sestupný proud vytváří ve vaší hlavě podporující pocity, myšlenky a navádí vás ke krokům, které vás vedou do událostí, které potřebujete, ke správnému výběru jídla, k době spánku nebo k sehnání nové prodavačky. Tato technika vám zabere maximálně 2 minuty. Než se ji naučíte, věnujte jí důkladně svoji pozornost. Potom už stačí pomyslet vzestupný proud, sestupný proud, podporující pocity a události. Děkuji vám, proudy, že pro mě pracujete.